Mám pocit, že toho v životě můžu dokázat hodně. Ale mám strach, jestli to neprofláknu. Učím se fotit. Chci být fotografka. Uprostřed léta přijeli ruské tanky. Mám strašný strach z toho, co přijde. Na umění teď stejně není vhodná doba, říká mi máma. Ale proč bych nemohla žít tak, jak já chci? Musím něco udělat. Dusivě naplňující prázdno, kličkování totalitou. Je tohle to, co chci? Musím někam zmizet. Vytvářím záznam své osobní zkušenosti. Potřebuju se ujistit, že existuju. Ale co můžu ukázat světu? Kdo jsem?